Těžíme data z webu, video číslo 3, selektor gadget. Z minulého videa už máme tento doplněk, toto rozšíření pro Chrome nainstalovaný v prohlížeči Chrome. Pojďme se teda podívat, jak se s ním pracuje. Doplňky se tady v tom prohlížeči Chrome dají spravovat například přes tuto ikonu, toto tlačítko. A ten náš zmíněný je selektor gadget, tady tím špendlíkem si ho můžeme připevnit anebo zase odstranit. Takže ho necháme připevněný a tak toho aktivujeme. No a potom při pohybu myší po stránce se nám zobrazí oranžový rámeček a můžeme vybírat to, co nás zajímá. Mám tady stránku alza.cz, sekce mobilní telefony a je vidět, že jednoduchým způsobem, jedním jediným kliknutím jsem zvýraznil a tím pádem zobrazil tady ty názvy těch mobilních telefonů. Další stránka je Kaufland, aktuální nabídka ovoce a zeleniny. Zase teda aktivace toho selector gadgetu a řekněme, že kromě názvu by nás zajímala i cena. Tak zkontrolujeme, jestli se neoznačilo něco jiného, co bychom nechtěli. Tohle vypadá v pořádku. Takže jednoduchým způsobem, jednoduchým výběrem na té stránce vybereme, co potřebujeme. Poslední stránkou pro ukázku je tady chiptron.cz. Zase teda jednoduchým způsobem aktivuju to rozšíření a tady už se mě načetl článek. Takže ještě jednou rozšíření a můžu si vybrat třeba jméno autora, rubriku a vidím, že se mě označil i ten název toho článku. Pokud bych ho nechtěl, tak zase s takovýmto kliknutím ho odznačím. A tam, kde jsem označoval, to mám označeno zeleně, zbytek té stránky je žlutě. Jsou to ty informace, které mě zajímají. Můžu teda znova přidat název článku a mám tyto tři informace. Název článku, autora a rubriku. Tímhle jednoduchým způsobem se pracuje s tím rozšířením selector gadget a v dalším videu si ukážeme, jak prakticky postupovat při získání těchto dat a uložení do tabulek Google.